Takže čaute lidi, dneska vás vítám u dalšího videa z fotbalu. Dneska bych chtěl dát nějaký mega hezký gól do šíby. A mám tady nějaký 3 cíle. První dát ten gól do šíby. Druhý bych chtěl asi dát nějaký ty nožečky. A třetí asi dát točáčka gólem. Tak zkusím toho točáka. Zkusím třeba nějak, třeba tolik by to mohlo stačit lidi. Ne, to je moc, takhle. Zkusím toho prvního točit. Teďka mám byly nůžky. A nevadí, když ho mám teda. Zkusím. Jak takhle. To jsem tam zatočil čistě. Lidi, to jsem tam zatočil úplně čistě. Další. Už nemůžem bohužel vyhrát, já zkusím. 77 je moc, třeba nějak takhle. Zkusím trochu menšího točníka. WTF, lidi, to nevím, jestli se počítá, ale to bylo mega hezký. Já bych to dal, že by se to počítalo točňáček. A vlastně. A to bylo i hezký, už tam skočil. Tak lidi, zkusím teďka toho točňáka. Na jakou bránu mi jdem? Já bych nahrál tomuhle tomu týpkovi. Teď je ideální šance. A je to dost jakoby... Lidi, takový kousek. Nevadí, jo, nevadí, někdy se stane, bohužel. Zkusím. Mám tě. To by tam už mohlo být. Čiby? Lidi, to by se měl dát víc jakoby. Yes, máme který. Yes, má to. Tak. Teďka by se mi to dost hodilo, kdybych dal teďka toho točňáka tam. No, jsem strašně málo zatočil. To bylo čistý. Mega. Yes! Moje první v celém životě, lidi. Oh my god, to lidi. To cože, lidi. Jsem stalo poprvé. Lidi, já zkusím si něco nedal ještě koupit, protože jo, dal, no to si šetřím asi. No tady ty sluchátka. Něco to padá, ok. Tady nohy. Mohli bychom dát i nějaký ty eventy, než mi to nepůjde. Zkusím. Lidi, bude se počítat, když ty dám toho točňáka, abych dal, že ne. Nebo možná jo. Jo, já bych to tam dal. Ale tady to bude easy bez brankáře. Easy.
Teď jsme s brankářem, ne, ale chvíli bude s brankářem, pokud to dám s tím brankářem, tak už se to počítá. Lidi, ok. Teď to se bude počítat už. Hop. Tady, jo, teď. Takže už jsme v tady tom videu i dali toho točeňáka. Zkusím to se mi nepodaří, dal jsem malý. Tak ten, aha, že tu jsem dal málo. Teď. Kousek. Tak aby to nemohl prostě chytit. V dnešním videu už jsme dal točňáka, já bych to i uznal. Kdyby se jako číslo, které by jsem tam chtěl dát, tak tam jsem dostal žlutý dolar, to já nechci. 57 a takhle. Lidi, to bylo děsný. Lidi, ne, tady to ne. Ne, lidi, ne. A nechci to, sorry. Tak. Zkusit toto. Prostě to tam nějak narvu. Čináčkem zatýče přímo, to jsem nechtěl. Takhle to tam narvu, máme jeden. Lidi. Máme to. Okay. Lidi. Tak tady to bylo hodně rychlý, tady to je fakt jako těžká mluva. Okay. Toho týmu, kolik má hvězd? 3. Tady ten má nejvíc, myslím, ukaž. No a s tím japonským, ale já mám radši Argentínu, protože v té Argentíně je můj nejoblíbenější hráč. No, dáme se asi jednu hru a ukončuji toto video za dnešek. Jdeme. Poslední hra. Jsi jasný jak šrubka od banánu, more. Tak poslední gól, tady to bude krátký. Hop. Hop. Bych to tam zkusil narvat. Mě znáte. To by bylo pro dnešní video vše. Doufám, že se vám líbilo, dejte 5 lajků a dám pokračování. Tak čus.